Takže nazdar moji citronkové alimeťáci, vítám vás a zdravím vás u dalšího videa. Pokud mě náhodou někdo neznáte, tak já jsem strážce internetu, ochránce českého internetu a dneska začneme tímhletím nedělním sdělením, kdy nám tedy chce Adélka, předpokládám, popřát hezkou a šťastnou neděli. Tak jdeme se podívat na tohleto video ze včerejška. Dneska je neděle, tak si krásně to neděli užijte. Já jako vždycky opět budu zase doma. Adélko, ty máš takzvaně neděli každý den v týdnu. Protože prostě nedokážu jít mezi lidi. Nezvládám to skrz tu panickou a... Jak nedokážeš, jak říkáš, že už je v pohodě, že bere nějakou tu třezalku, meduňku, očividně to úplně tolik nezabírá a Adélka by se měla, doufám, objednat v nejbližší době konečně už tomu psychiatrovi a psychologovi a napsat si nějaké kvalitní léky z lékárny, které jsou, Adélko, co? Které jsou na předpis, ne volně prodejné. Taku, ale v pohodě. Já už jsem zvyklá být doma, takže mi to nepřekvapí. Adélka je prostě celý den doma na prdeli, to je parádní pracovní náplň. Pí aspoň pejsek, není sám doma? Pustím si nějak... Adélko, doufám, že toho pejska znovu půjdeš vyvenčit, že to tvoje jedno venčení nebylo opravdu jenom kvůli mému videu a nebo kvůli tomu článku, který napsal Extra.cz a že opravdu to s tím pejskem myslíš dobře a budeš ho konečně brát na nějaké delší procházky. Jaký film? Udělala jsem si kávičku, výbornou karamelovou kávu do Starbucks hrnečku, takže zdravím teď kavárny, všechny kavárny Starbucks. Starbucks hrneček za 450 korun, dobrá cena. Mám vás ráda. Samozřejmě i Costa Coffee zdravím. Adélko, ty je sice máš ráda, ale oni tebe zas tak rádi nemají, protože jinak by ti už dávno do e-mailu napsali nějakou žádost, nabídku na spolupráci. No a ještě si udělám kašičku takovou se slaninou a cibulkou. Strašně mám ráda k obědu, takže pecka. Budu se jmenovat Psíkovi. A tak? Tak. Mám vás moc ráda. Jasně. Jo, užijte si dnešní neděli, co se říká neděle. Nic nedělání. Adélko, ty neděláš nic v pondělí, v úterý, ve středu, ve čtvrtek, ani v pátek. Dneska si dejte pohov, dejte si relax, dejte si něco dobrého. A buďte s tím, koho máte rádi, koho milujete. Já vás miluju, milunkové. A hejtři, polivte si. Hejtři, jděte takzvaně do prdele. Každopádně podíváme se ještě na Adélčin Instagram, co nám chce dalšího velice hezkého sděliti. Ahojky lidi, melonkové a hejt. Ahojky lidi, melonkové a hejt. Adélko, asi si celkem vynechávala hodiny češtiny na prvním stupni na základní škole, protože skloňování asi není úplně tvůj nejlepší kamarád. Instagram, Facebook, TikTok, nepište mi žádní kluci, nezajímá mě to. Jo, nemám prostě zájem. Seznamku nemám, už si ani zakládat znova prostě nebudu. Ona nemá žádnou seznamku, ona se nechce seznamovat, tohle může mít jenom jedno jediné logické prosté vysvětlení a to je to, že opravdu ta osoba, která řekněme unikla ven na internet, je opravdu její nový partner, její nová láska, tohle může být jediné vysvětlení a Adélka nám tímhletím videem jenom potvrdila, že opravdu už není sama. Jo, co se děje momentálně v mém životě, to vám nepovím, protože mám právo na nějaké soukromí. Má právo na soukromí, ale hnedka ještě než to zveřejnila, už dávno všichni ví, kdo je její nová láska. Mám prostě právo na nějaké soukromí a budu to soukromí více střežit, jo? Jenom vám chci říct, že jsem šťastná a spokojená momentálně, jo? A užívám si života, jo. Jak nejvíc můžu a mám vás všechny moc ráda a děkuju, že díky vám můžu pracovat na sociálních sítích na živnost a vydělávat peníze, jaký vydělávám díky. Vydělávat peníze, jaký vydělávám, i když je i přesto všechno, kolik vydělává, stejně na svém bankovním účtu stále v mínusu. Díky vám, vážím si toho a každý den vám budu dokazovat, že jsem se změnila a že už jsem lepší, hodnější a mám vás ráda. Hezké, brzké, dobré, pondělní ráno. Vyšlo nové short video na mém YouTube kanále, tak jdeme se na to podívat. Asi myslí tady tohleto, já už jsem to jakoby viděl, ale pustíme si to ještě jednou. Takže Adélka nám tady ukazuje svoje oblíbené nápoje ze třech svých oblíbených kaváren, to znamená Starbucks, Costa Coffee a Paul kavárna. Parádička, Adélko. Jakoby nejsem si jistý, jak jsou staré tyhle ty fotografie, vím, že některé už jsou trošku staršího data, každopádně Adélka nám ještě nedávno říkala, já už nechci opravdu
co to je kamo za fotku? Jakoby tady si nejsem jistý, jestli Adelka chtěla vyfotit ten nápis Paul, anebo chtěla vyfotit tady tenhle ten krásný strop v nějakém obchodáku. Každopádně, kde jsem to skončil, chtěl jsem říct to, že Adelka nám říkala, že už nechce utrácet své peníze za nějaké hlouposti, kraviny, zbytečnosti, ale stejně pořád investuje a vyhazuje 200-300 denně za nějaké blbé kafe, které si může jednoduše udělat doma a vyjde jí to na koruny, maximálně pár desítek korun. Takže očividně stále žádná změna a nadále bude utrácet vaše peníze, které jí posíláte za tyto super věci. Tady vám ještě pustím jedno moje velice oblíbené video z Pal pekárny, kde Adelka dělá takovou superovou recenzi, kde řekla, že mají v tom sendviči totálně na hovno salám, dokonce v tom sendviči našla nějaký vlas. Pokud někomu budeš hejtovat jídlo, tak asi se ti úplně na nějakou tu spolupráci jen tak neozve. Takže ahojky lidi a Adelkové. Já jsem chtěla si dát prostě jakože z Costa Coffee paníny. Neměli to tady v Paládiu, neměli to na Václaváku v Costa Coffee, všude vyprodáno. A jako já, když jsem si něco, tak jsme šli do Paulu, jo? Že jsem si oblíbila pekařství Paul. Ale než jsem si tam chtěla něco koupit, tak Honza už mi koupil. Teď uděláme taste test takovej rychlej. Tady Paul, sáček. A vybrala jsem si něco, v čem není česnek ani kečup. A je to takováhle placka se sýrem a se šumkou. Aha. A je to strašně dobrý teda. Takže tak dobrý. Nebudeš tam? Prosím, ne, v pořádku. Děkuji, nic se neděje. No, a musím říct teda, že to Honza vybral dobře. I když tam je taková ta šumka, co nejím, taková ta... Jak to mám říct? No, prostě taková ta šumka, jak nemám ráda. Já nevadí. Tak to vypadá. Jo, kol. Ale jako extra mi to nechutná, že tady tu šumku fakt nemám... Já už nevím, jak se jmenuje. Prosciutto, už jsem si vzpomněla. Prosciutto šumka, ale já ji nemám prostě ráda, jo. A to jsem si měla uvědomit dřív, že tam je tato šumka, protože je hnusná. Fuj, tam byl nějaký vlas, ty vole. Asi můj, haha. Takhle to je, ale? Ale je to fakt dobrý. Ale je to dobrý. Takže? Taste test, Paul, fakt dobrý. A na závěr tohle videa, moji melonkové a citronkové, se podíváme na konečně oficiálně vydaný nový song od Fededa. Jdeme se na to podívat, já jsem viděl zatím jenom tu ukázku na Instagramu, takže jsem zvědavý, jak to bude znít v celé verzi. Má to nějaké 2 minuty a 40 sekund. Název songu Inflomrtky. Parádní název. Okay, jo, raz, dva. Velká scéna infu mrdek ovládá dnešní dobu. O Čopa, Holik, Adel, po Agátu za záslovu. A není to jen bizár, co má teďkom hype, co pozná kopačka. A Jimmy je křivák, není v tom sám. Však se můžeš podívat, každý vybírá. Od dětí love jejich rodiny. O tom ví svoje ti, co se stydí. Nechat se ojet bez viny. Za malý love nebo za piko. Chtějí to svoje mít. Dnešní scéna influ mrdek asi nemá strop. Věřejně dělají hovna pro svět. Si diví, že to je jak potkám. To ve videu nemá strop. Takže zhodnotil bych to asi následovně, moji citronkové. Koukal jsem se i dolů do komentářů pod video a většina lidí to tam bohužel hejtuje. Já bych to zas tak černě neviděl, podle mě Feded má celkem hudební sluch, má na to talent, ale jak říkáme, to jeho první písnička, takže bych asi hnedka od toho nečekal nějaký hit, nějaký banger, ale pokud na tom bude nadále pracovat, bude se snažit, tak si myslím, že do budoucna ty songy můžou znít ještě lépe. Co mi na tom trošku zarazilo, je to, že tam má pouze jednu rapovou sloku. Já jsem čekal, že tam uslyším toho Fededa trošku více. Každopádně třeba u dalších písniček. Napište mi dolů do komentáře, jak se vám tahle ta nová písnička od Fededa líbí a já se na vás budu, moji melonkové, těšit klasicky u dalšího videa, u další reakce. Takže jo, vidíme se a čus.